Čau, vítám tě u nového videa a dneska jsem si pro tebe připravil Q&A, to znamená, budu odpovídat na otázky, které jste jim položili. Ještě než se na to vrhneme, já jsem si ty otázky prošel, bylo vás strašně moc a já jsem vybral jednu otázku o tom, kolik stálo moje Evo, nebo kolik mě stálo i z renovací a já jsem se rozhodl, že vám to dneska řeknu, takže jdeme na to. Jiří Blažek 98, budou ještě další díly Drift projektu. Jirko, budou, teďka dokončíme první sérii Drift projektu, budeme dávat ještě dva díly a možná jeden bonusový, ten ještě chystáme. Teda ten, co bude vycházet teďka, je ježdění ještě na sněhu, ale víte, jak to s náma je. Teď chystáme další díl Drift projektu, nebo další sérii Drift projektu, jenom zatím nevíme ještě s jakým autem. Uvažujeme nad 46, nad Žigulem nebo nad Miatou, ještě byl ve hře Lexus IS200, ale to jsme nakonec skrečli. Už se těšíme na novou sérii, protože to budeme dělat trošičku jinak, než jsme to dělali doteď. Teďka to bylo všecko jakože low budget a prostě punk, bouračky a tak. A teďka to chceme dělat tak, že ty auta postavíme ne úplně jako na hezko, ale postavíme je na pořádek, ne prostě z nejlevnějších komponentů, ale aby fakt fungovaly tak, jak mají, na nějaké už trošičku vyšší úrovni, nebo střední úrovni. Budeme dělat různé challenge, závody, nebude to jenom vyloženě úplně od driftu, ale chcem to z toho udělat takový sranda projekt v tom, že to bude prostě úplně rozmanité. Budeme tam vymýšlet různé challenge. Už teďka vymýšlíme s klukama, s dronařema dost čílenou věc, ale všechno to zatím nechám pod pokličkou ještě. Pája, přeci furt čekám na tu akci s klíčenkama Night Cruise. Pájo, nebo všem to říkám, já bych strašně rád tu lokaci odhalil, akorát v tuhle chvíli to ještě nejde, protože je situace jaká je. Nejspíš nám to rozvolnění dovolí a budeme to akci moc udělat. Každopádně hned, jak to bude možné, připravím event a všichni, co mají Night Cruise produkt, na kterém je kód, jsou dva teda. Na mikinách a na tričkách je jeden a na klíčenkách je jiný. Takže uvidíme, které uděláme první a potom si doplníte tu lokaci a tam se všichni sejdeme. A víc si vlastně neprozradím, protože je to o tom, kdo bude mít tu klíčenku a dojede tam. O tom to je. Tak, co tu máme dál? René Rilak, budeš renovovat Skylinea jako Evo? Máme to v plánu, možná to budeme dělat ještě víc, ještě komplexněji. Ale zatím se do toho nechci pouštět, protože bych si to Sky chtěl užít pořádně. Teďka vlastně budeme dělat kovaný motor, předělávají se svody, děláme tam nějaké úpravy na motoru, budeme tam dávat novou řídící jednotku. Vlastně dost otázek tu bylo i o tom, jak je to se Skylinem, tak já to spojím teďka dohromady. Tu renovaci bych chtěl dělat třeba za dva roky, možná za tři, vůbec nevím ještě. Včera jsme s Hanem vymysleli takovou ještě dost šílenou úpravu na Skylinea, kterou bychom chtěli upgradeovat ještě to navýšení výkonu. Kdy bude další díl se Skylinem? Doufám, že brzo, chci zajet za Patrikem, ať se pojáme na Sky, v jakém je stavu, jak na tom teďka je, ukážem si věci, které jsou hotové, natočím vám o tom video, takže už brzo se můžeš těšit na video se Skyem. Tomáš Bátory, pozřeš tě z vody, aspoň výrobců, nech si pozřem na netě. Tomáš Bátory je drifter ze Slovenska, já si s ním docela často píšu, je to člověk, který staví taky jezeto a dělá na CNCčku a na laseru si dělá různé produkty na auta, na ramena, různé redukce a tak. Je mega šikovný. Já mám ty svody Tome tady, akorát my s ní budeme dělat stejný twin scroll. Já ti ukážu, aspoň do videa tady, když už jsem ti je furt neposlal. Já mám tady ty dvoje mám teďka, ale upřímně na nich žádná značka není Tome, takže ti nedokážu říct, co to je, od koho to je přesně. Tím, že jsem to koupil vlastně na motoru a v autě, tak nejsem schopný ti říct brand, ale my je stejně budeme celé předělávat, takže tak. Jinak pokud chceš, určitě se na to a podívej, má zajímavé výrobky a hlavně si všecko vymýšlí a inovuje a zlepšuje, kreslí a všecko si dělá sám. Takže za to hrozně moc cením. Pepino 159 bude tento rok kopr, určitě bude Kopřivnice, čekáme zase na situaci, až se zlepší a hned potom se bude plánovat event na Kopřivnici, který bude určitě spojený s tuningem a s klukama z Copper Cupu. Fakeyky Secret Drift Project s Dorianem. No, Dory si nejspíš možná koupil nějakého driftáka, nejspíš se bude chtít naučit driftovat. Nebude to určitě drift projekt, ale možná mu bude pomáhat s tím se naučit jezdit a trošku to auto upravit. Libor Sikl, otázka, na kterou jsem řekl na začátku, že odpovím. Kolik tě přibližně stálo Evo? Já jsem to ještě nikdy, nikde nikomu neřekl. Rozhodl jsem se, že vám to prostě v tomhle Q&A-ku řeknu. Je to tak, že nebudu říkat pořizovačku toho Eva. V tuhle chvíli na internetu, když se ti podaří, tak seženeš v horším stavu Evo za 500 000 korun.
V hezkém si myslím, že začínáš třeba 700-800 a v nějakém jako fakt parádním se bavíme kolem milionu korun, což už je docela dost velká částka a upřímně, kdybych si měl Evo kupovat teď, tak si ho nekoupím. Ale realita je ta, že s tím, jak moje Evo vypadá teď, to znamená, že tam je podvozek, brzdy, všechno kompletně udělané, pokud si viděl celou sérii o úpravě Eva, tak víš, tak si myslím, že cca to vychází, já to mám v tabulce přesně, ale cca to vycházelo do toho 500 000 korun, takže byť to auto je celé zrenovované a je tam i pořizovačka toho auta, tak jsem pořád na ceně jako auta, které je ve stavu před renovací, což si myslím, že je super. Takže realita je ta, že jsem cenově na tom, za co bys teďka koupil Evo v horším stavu před renovací. Teuste, já nečekal jsem, že bych to někomu nikdy řekl, protože mě vždycky všichni lámali a já jsem to nikdy neřekl. Vsteklý Michal, tvůj názor na staré Audi RS6 4.2 biturbo. Hej, celkově Audiny, my tady vedeme vždycky takové sranda spory o tom, jestli Audi nebo jestli Nissan a tak, protože tady k nám jezdí Audinkaři. Čau Mariane. Upřímně s RS6 jsem se nikdy nevez, nevím jak jede, nevím vůbec jak to auto funguje, ale Marian mě vezl v jeho S-ku. On má, co má Marian, S4? A jako je to těžké, ale jede to parádně, takže jako něco na tom určitě bude. Mně se třeba líbí nejvíc 80-ková Audina, ta mě baví. Tu bych třeba chtěl upřímně. Kdybych si měl vybrat jako Audi, tak bych chtěl 80-ku. Vysranej Exe. Kdy si myslíš, že by mohla jezdit E92 tu Jay-Z? Takových otázek je tu dost. Já nevím, zatím je tady, pořád na ní makáme. Realita je ta, že ta stavba měla končit třeba v únoru. Vidíš, jaký je měsíc a to auto v tuhle chvíli má nápravy, má už ustavené věci, ale díky tomu, jaká je doba, tak čekáme na díly. Ještě nám chybí nádrž. A jinak máme vlastně asi všechno, krom té nádrže. No. Na motoru se maká, elektriku máme už takřka nachystanou, musí se akorát namotat celá samozřejmě. Realita je ta, že já si myslím, že jestli letos to auto nastartujem, svezem se s ním, nebo naladíme ho a párkrát se s ním svezem, tak to bude super. A já se na to strašně těším, protože bych tam chtěl naladit nějaké koně. Prostě moje vize je naladit tam něco mezi 600 až 800 koňma a s pěkným průběhem. Taková meta, co bych jako chtěl si jenom takhle odškrtnout, tak je ta, že bych tam chtěl 1000 koní. Jenom je odladit, nic víc. Protože reálně řidičky pro mě 1000 koní je zbytečných. Myslím si, že i na drift těch 1000 koní není úplně potřeba na poměry, co jsou tady. Až tu 92 dostavíme, tak bych chtěl trénovat. Chtěl bych jezdit určitě na Pezinskou babu, nějaké závody tady v Česku. A chtěl bych hodně do Polska, protože si myslím, že v Polsku jako celkově ten drift je posunutý úplně někde jinde. Vybila se mi baterka, protože jsem se klasicky rozvášnil a už tady mluvíme strašně dlouho. Chtěl bych jezdit do Polska, chtěl bych prostě trénovat. Ať dostávám pořádně na prdel a ať se co nejrychleji posunu na nějakou úroveň. Uvidíme kam, uvidíme, jak mi to bude bavit, uvidíme, jaké budou prostředky, jak to bude celé fungovat, takže kdo ví. Bachtík Tomáš, dá se teďka vůbec v Evropě někde najít PS13? Reálně nevím, reálně nechápu, jak jsem ji koupil já vůbec, protože to byla zase klasicky lakobojová halus. Moc jich podle mě teďka na internetu nebude a celkově už jich podle mě moc nebude. Protože sehnat originál PS13 pravostranou je tak, jako si ji nechat vést z Japonska. A tady vlastně to moje přeskládaná mrkačka. Ale i tak vůbec sehnat tu šasi je problém. Já jsem si psal s jedním drifterem, co jezdí tady v Česku, Drift Brothers, mají crew. On koupil tu Castly za cenu toho, co já skoro celé auto, takže to byla úplná halus. Ale cením, že vůbec tady v Česku někdo jako driftuje s PS13, to je styl. Jirka Hanzlák, co máš, máte za další plány do budoucna, jinak big up za vaši tvorbu, mega mě to baví. Do budoucna chcem točit videa, posouvat se pořád v ježdění, v stavění aut, hlavně ve zkušenostech, já se snažím, i ty videa, co točíme, tak my se to učíme. A já se snažím to reprodukovat i do těch videí, aby se to naučil taky. Třeba ti to posune někam dál. Já jsem každopádně rád, že vás ta tvorba baví, že to sledujete, že se vám líbí naše kolekce, že chodíte za náma na akce, že chodíte za náma na garáž. A prostě ta komunita kolem toho za 2,5-3 roky vyrostla tak extrémně, že jsem za to prostě strašně šťastný a jsem rád, že to tak funguje. A jsem rád, že jedeme na benzínku a prostě se tam potkáme a pokecáme, když jsme se kdykoliv viděli. Za mě je to super. A plány jsou takové dělat, co nás baví. Jezdit, užívat si s autama, upravovat auta a tak.
Jiří Deby, co děláš krom YouTube a DJ? YouTube je můj koníček a DJing je koníček a práce. A do toho máme agenturu, máme klienty, nemůžu asi úplně jmenovat jaké. Máme několik menších klientů, pak máme nějaké větší. Jeden z nich je třeba klient, kterého používá denně stovky tisíc, možná miliony lidí. A to je náš hlavní projekt. Plus do toho jsem se začal teďka jakoby angažovat a pomáhat klukům, jako je Dorian, Grey 256 a Psychorime. Vlastně pomáhám jim s shopem, s koncertama, řešíme klipy a tak nějak jim jako pomáhám, protože já jsem tohle dělal celý život, nebo celý život, dost velkou část mojí kariéry DJské, tak jsem se rozhodl, že jim s tím pomůžu a teďka makáme tak nějak společně, takže to je taky jeden z našich takových projektů, který teď děláme. Jsem rád, že toho máme víc, protože té práce, musím zaklepat, je hodně, já jsem za to strašně rád, protože mě práce baví. A tak no. Carlos Mirinda, bude LS Swap do Miaty? Kamo, bude tam něco mnohem lepšího, na Miatu teprve přijde čas, ale podle mě to nikdo nepobere, co s tím uděláme. V čem spočívá práce DJ? Photos by Ruža. Hádám, že to není jen o tom pouštět písničky, ale co za tím pultem vlastně děláš. Tak je to o tom, že musíš si vymyslet správnou selekci tracků, musíš se naučit míchat tréninkem, musíš si vychytávat různé finty, protože samozřejmě dnešní digitální doba už nabízí strašně moc efektů a strašně moc technologií. A je to o tom tréninku, musíš proto podle mě mít cit. Bez toho to nejde. Nemůžeš se prostě postavit a nějak to tam plácat přes sebe, ale musíš dávat nějakou hlavu a patu a musíš to cítit. Já jsem měl výhodu tu, že já jsem dlouhé roky tancoval a vlastně potom jsem začal hrát. Takže se to nějak prostě celé provázalo a já jsem do toho byl fakt extrémně zažraný a pořád jsem. Prostě si hledám nové tracky, mám vždycky radost, když najdu nějaký nový track, upravím si ho, dodělám si tam nějaké věci a tak. Takže je to, za mě je to hodně o tréninku a o kreativitě. O ničem jiném to podle mě, no to je jako ta hlavní věc. Olino, koupíš si Lucky někdy Supru? Já nevím. Nikdo neví, co se může stát. A třeba mi někdy Honza ji prodá, já nevím. Co Honzo, prodal bys mi Supru? Nebo bys mi ji neprodal? Petr Skřivan, kolik máš celkem aut, jaké je tvoje nejoblíbenější? Video o tom, kolik mám aut, a jaké mám auta, si chystám, ale šetřím si ho, protože to video vydám, až všechny auta pojedou. Takže uvidíme, kdy to bude. Určitě jedno takové video připravím, dám ho ven. I spousta lidí se mě ptá, kolik platím na pojistkách. Jako není to úplně málo, ale tím, že vlastně mám už dlouho pojištěné auta na sobě, tak už tam mám strašně moc bonusu. A tím, že nemám žádné nehody, tak ty bonusy se mi tam furt drží. A realita je ta, že třeba kdyby jsi teďka šel ty a pojistil si nějakého 3 litra, tak máš třeba vyšší pojistku a platíš to, co já třeba za 3 auta. Takže není to tak drastické, samozřejmě to není úplně málo, ale já ty auta chci mít na značkách, ať můžeme prostě točit videa. Pary bajčík, jsou ještě 180 SX, ještě dostupné někde na zohnaně. Hele, Pary je v Polsku, Pary je v Německu, ale samozřejmě ty auta mizí a jejich cena roste, takže je to čím dál tím víc složitější. Každopádně, pokud nějakou chceš, tak přeju šťastné hledání. Venku nám začalo pršet, takže jsem se musel schovat dovnitř a jdem pokračovat. Možná jsi viděl v popisku tohohle videa, že tam mám něco o nějakém telefonu. Nám vlastně se teďka ozvali z Realme, je to takřka nový brand, který teďka je jeden z nejrychleji rostoucích brandů, co se týká mobilních telefonů. A oni vyšli s novým telefonem, já ho mám tady zrovna. Je to Realme 8 5G, je to 5G telefon, je to nejtenčí a jeden z nejlehčích telefonů s 5Gčkem. Já jsem ten telefon několik dní testoval, mám tady i Dorianovu tapetu na telefonu, protože Dory byl zrovna u mě, když jsem ten telefon dostal od Realme. Má 48 megapixelový foťák, má parádní kameru, určitě s ním budu nahazovat nějaké fotky s autama, protože jsem zkoušel s ním fotit. Extrémně mě baví ta funkce těch 48 megapixelů. Má tady vlastně několik foťáků. Ten telefon je mega tenký, váží nějakých 185 gramů, takže fakt jakože není vůbec cítit. Hlavně je i dost velký jako displejově, má ten displej až do stran, takže když se díváš třeba na videjka, tak máš fakt jako plochu. Je tam 5Gčko, což je nejpodstatnější asi, protože poměr cena výkon, vlastně jeden z nejdostupnějších telefonů z 5G. A vlastně teďka 5Gčko je strašný boom kolem toho, všichni to strašně hrotí. Máš prostě rychlejší přenos, větší kvalitu, můžeš věci ovládat na dálku a tak. Takže já ho testuju asi týden,
a baví mě i ten displej, baví mě prostě celkově ten telefon. Upřímně za ty peníze jako nadchl, protože jsem nečekal, že v takové cenové relaci se může sehnat i takový telefon s takovým displejem, s takovým foťákem. Ten telefon by měl vydržet nějakých 31 hodin, když telefonuješ, a 28 hodin, když surfuješ. Realita je ta, že když jsem ho nabil přes noc, tak se mi ani do večera nevybil na to, že by byl v kritickém rozmezí baterky. Takže, jak říkám, poměr cena výkon je skvělý. Já ti každopádně do popisku k tomuhle videu nahodím informace o tom telefonu, můžeš se na něho podívat. Já jsem ho dostal na testování, ten telefon, a já jsem jim říkal, že bych strašně moc ten telefon si chtěl nechat, a oni mi na to nakonec kývli. A nechtěl jsem se ho nechat kvůli tomu, že bych ho chtěl pro sebe, ale rozhodl jsem se, že ten telefon jsem používal fakt týden, takže je úplně nový, já jsem ho vybalil, a rozhodl jsem se, že ho dám někomu z vás. Dokonce je tam ještě ta folie, kterou jsem strašně chtěl strhnout, ale nechal jsem ji tam pro někoho, komu ten telefon dám. Uvažoval jsem, jak to udělám. Udělám to úplně jednoduše. Pokud ten telefon chceš, tak stačí dát like na tohle video. Pokud ho nasdílíš, budu strašně rád. Do komentářů pod tohle video mi napiš, proč ten telefon mám dát tobě. A já vyberu prostě buď z nejvtipnějších nebo nejzajímavějších komentářů. Vyberu jeden a ten telefon někomu jen tak prostě dám. Takže doufám, že někomu udělám radost a bude rád za to, že tam má Doryho obličej na tapetě. A já bych chtěl strašně moc poděkovat klukům z Realme, že mi 8 5Gčko, které teďka vyšlo na trhu, poslali. Nechali mi ho a já ho díky tomu teďka můžu dát do soutěže. Díky za to, že podpořili i naši tvorbu, takže si budeme moct nakoupit další věci k fungování na závodech a s technikou a s videama. A samozřejmě i díky tobě, že tě to baví, ty videa, a že to sleduješ. A jak říkám, pokud chceš, napiš do komentářů pod tohle video jakýkoliv koment, proč ti ten telefon mám dát. A já fakt ten, který se mi bude nejvíc líbit, vyberu a ten telefon ti jen tak pošlu. Mi přišel takové pěkné černé krabici ještě s dalšíma dárkama a já to strašně rád dám někomu z vás. Dá se vydělávat YouTube a točením videí? Jak se to veme? Když se vezme natáčení videí pro někoho, tak samozřejmě tam nějaké ohodnocení finanční máš, ale my jsme tuhle problematiku rozebírali s Honzou už 1000x a tam je problém ten, že pokud sedíš u počítače nebo chodíš a natáčíš třeba turistiku, tak tam to není tak nákladné, ale u těch aut, pořízení auta, provoz toho auta, jo, teďka najmi nějakých letišť a tady těch věcí, je to všechno strašně finančně náročné a časově náročné, protože to auto prostě postavit a udělat ho tak, aby bylo funkční a držet ho v té kondici, není prostě jednoduché. Všichni, co mají auta a co staví auta, tak ví, o čem mluvím. Že to prostě není úplně easy. Samozřejmě u těch japonských aut je to ještě horší, a protože čekáš na díly a není tady tolik lidí, kterým tak extrémně rozumí, takže musíš všecko se načítat, musíš zjišťovat o spousty lidí. Není to prostě easy, no. Takže nedá se živit jenom YouTubem, a natáčením videí samozřejmě, jo, kdyby si točil nějaké klipy a tak. Nebýt jako různých spoluprací a třeba firem, se kterýma děláme, ty to pokryjou z nějakého procenta a potom to jakoby dotujeme ze svého. Samozřejmě je tu i merch, za který jsme strašně rádi, že si kupujete, protože si z toho nakupujeme prostě stany a helmy a věci. Každý z nás do toho musí dávat svoje peníze, protože to prostě není zatím na takové úrovni. Samozřejmě třeba Race Shop nám strašně pomáhá, protože nám dává slevy. Jsem rád, že jsme to s klukama domluvili i na té bázi, že dostáváte slevy i vy. Aha Profi to samé, pomáhají nám s nařadím, zase nám dali slevy i pro vás. Tohle nám jakoby strašně pomáhá to posouvat rychleji dál, ale bez tady těch věcí by to bylo dost složité. Jo, i třeba spousta influencerů nebo autičkářů točí teďka hodně i o kart vertikálu, i my točíme o kart vertikálu. A je to vlastně věc, díky které se můžeme posouvat, díky které se můžeme nakupovat techniku. No prostě jednoduše bez těchto věcí bychom se nebyli schopni takhle posouvat dopředu a nakupovat techniku. Vlastně v tuhle chvíli třeba máme 5 kamer, které jsou rozházené vlastně mezi klukama, kteří natáčí videa, ať už Katr nebo Randolph, Koudias, prostě kdokoliv z týmu, tak jsme pořídili za ty peníze kamery, můžeme natáčet kamery, máme teďka už lepší noťaz na stříhání, koupili jsme další objektivy, koupil jsem teďka takovou maličkou kamerku, GoPro a tak, takže snažíme se jakoby ze spoluprací všecko investovat zpátky do nějakého toho rozvoje nebo si nakupovat stany
a věci prostě okolo aut. Co je podstatné, jak jsem to jednou říkal v Q&A, když jdeme do nějaké spolupráce, tak si většinou, nebo ne většinou, vždycky si ověřujeme ten produkt nebo toho partnera, ať už je to třeba Car Vertical, ať už je to Race Shop, AHA Profi, Randov má teďka třeba Motozem a tak. A vždycky si to ten produkt nebo tu firmu ověříme, vyzkoušíme si, jak funguje a potom se s ní jako spojíme, že to není o tom, že nám tady někdo zavolá, hej, máme tady pro vás 10 000 korun, když dáte do videa naši vodu a my si tu vodu zkusíme a budu chutnat ze záchodu. No tak to prostě nebudeme dělat. Teďka řeším třeba spolupráci s jednou takovou diagnostikou přes mobily a taky jsem jim řekl, hele, pošlete mi to, já to vyzkouším, pokud to bude OK, protože tam by měly být jakoby větší funkce než na klasické diagnostice, tak mi to zaujalo. A pokud to bude OK, tak do toho půjdem. Můžeme vymyslet nějakou spolupráci. Tvoj mama, Dream Auto, za mě Hakosuka, pokud nevíš, jak vypadá Jiříký tady vloží, a nebo Trueno i86, taky ti tu Jiřík vloží. A to jsou moje dvě Dream Auto asi jako nejvíc, když uvažuju. RX 7 ve Velsajdu, nebo i možná normální. Uvažuju, co ještě. To je asi všecko, no. Asi tyhle auta. Třeba se povede jednou nějaké z nich mít a Hakosuka si nemyslím úplně, protože tendencí, jakou to auto roste, tak to bude za chvilku extrémně nedosažitelné auto. Honza Ondruch, Katře, můžete mě zeptat na takovou blbost? Jsi opravdu gay? No nejsem, ale jestli chceš, tak spolu klidně můžeme jet my a tou na výlet, bez střechy v dešti. Co na to říkáš? Každopádně Katr teďka staví auta, chystá se na sezonu a doufám, že letos mu všecko bude jezdit. Kdyby ne, Katře, půjčím ti moji gay Miatu. Není problém. Nebojí se driftovat s tak drahým autem, jako je 92. Upřímně, v tuhle chvíli se jde už třeba pravostranné 92 sehnat za 25-30 tisíc korun Castle bez věcí už. V Polsku teďka jedna byla na prodej. A jinak já si myslím, že 36 teďka začnou růst na ceně, 46 začnou ještě podle mě padat. A 92 začnou pomalu taky padat, protože těch aut je strašně moc, nastupují už další generace aut, takže reálně si myslím, že tyhle auta půjdou do straně a budou mnohem levnější. A to je vidět i ve světě, protože s 92 už začíná driftovat fakt hodně lidí. Upřímně, já se tomu nedivím, protože to auto je jezdecky dobré. Hodně dobré, ta Castle prostě funguje tak, jak má. A samozřejmě po úpravách, které si uděláš. Můj sen je mít GT86, jenže uvidíme, no. To auto je mnohem těžší řidičsky a já vím, že ten skills na to ještě prostě nejsem připravený na tak rychlé auto. Musím se nejdřív naučit s tímhle autem, jezdit po závodech, trénovat a potom se třeba posunu dál. Uvidíme. Uvidíme, co bude. Jaké jsou tvoje cíle? Moje cíle jsou dělat to, co mě baví. Já prostě si vždycky nastavím nějakou metu a jdu si za tím, ale musí mě to bavit. Když mě to nebaví, tak to prostě nechci dělat. A je to i vidět. Prostě není podle mě dobré se vrhnout do něčeho, co se ti nechce, ale spíš je dobré si najít cestu k tomu, aby si dělal to, co tě baví. A v tu chvíli to rychleji utíká, děláš to prostě s radostí, podle toho to i vypadá, posouváš se sám dál, netrápíš se. Takže uvidíme. Já nevím, jestli třeba za 2 roky budu profesionální driftový závodník, nebo budu profesionální rally závodník, nebo budu prostě jen tak se klouzat autem a 92 prodám, nebo si ji nechám, nebo nikdo neví, co bude. Já prostě chci jezdit, točit videa, prostě dělat to, co tě baví. A měl bys to dělat taky, protože žijem jenom jednou. Tak jo, pojďme si dát ještě 1-2 otázky. Jaké bylo tvoje první auto? Moje první auto bylo Golf 1.4 16 ventil s obrovským uřvaným výfukem, s laminatovou kapotou, se skořepinama a všude jsem měl neony a basák. Pirek Břetislav, myslíš si, že furt bokem bude fungovat i za pár let? Upřímně, já bych sem strašně chtěl furt bokem posunout i za hranice Česká a Slovenska. Uvidíme, jestli se to podaří. Já doufám, že to fungovat bude v rámci toho, že se budeme rozšiřovat, budeme dělat další a další akce. Chtěl bych čím dál tím víc to bude možné a budou na to ty prostředky, tak celkově podporovat ten drift a tu komunitu, dělat závody, které mám tady v hlavě schované, které se tady u nás nedělají takovým stylem. Uvidíme, co bude. Nedokážu to říct. Třeba
se stane to, že nás všechny zas pozavírají a bude tady koronavirus číslo 2 a bude to 1000x horší, anebo už to bude všechno v pohodě a budeme se posouvat, budeme točit o autech. Těžko říct, já vůbec nevím, co bude. Každopádně bych chtěl ty drifty a to footbokem a tu komunitu kolem toho rozšiřovat, protože mám strašně rád to, že přijedeš na benzínku, pokecáš s někým, kdo tě zná třeba jenom z videí. Kolikrát se lidi bojí za mnou přijít, jsem si jakoby se tak bavil s lidma a vůbec se nemusíte bát, já jsem úplně stejný člověk jako vy a nejsem žádný nějak navýšený nad váma ani nic, prostě jenom točím na internet a sleduje to jako víc lidí, ale realita je ta, že jsem prostě normální kluk tady z garaže z Frenštátu, takže kdykoliv budete chtít, přijďte za mnou, pokecáme, můžeme si ukázat auta, můžeme pokecat o autech, můžeme si dát monstra na benzínce, to je úplně jedno. Nebo můžete přijít tady za náma na garáž, to je úplně bez problému. To jsme říkali už 1000x, takže já nevím, já jsem prostě jenom rád, že to funguje, že vás to baví, že nás to baví a že to prostě pořád posouváme dál a dál a dál a dál. Takže kdo ví, co bude za rok, kdo ví, co bude zítra, kdo ví, co bude za 10 let. Tak jo, já si myslím, že máme podle mě úplně všechny otázky. Já doufám, že ti tohle video líbilo. Doufám, že jsi rád, že jsem ti odpověděl na některé otázky, které jsi chtěl. Doufám, že jsi rád, že jsem konečně řekl, kolik mě stálo Evo, i když jsem to nechtěl říct. A vidíme se u dalšího videa. Já ti každopádně do popisku pod tohle video nahodím ještě všechny údaje o telefonu Realme, ať víš, o co soutěžíš. Díky moc, že jsi to dělal na tohle video až do konce a měj se hezky. Zatím čau. You're in the muck, or you're doing blood. Bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them out first. Bruv, I've been burned, and I shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.